coura tamhle za kobylou. No. Ty bys mi ho měla... Co? Že jo? Jo, no to by tě upečet, no. Tak jak se těšíš, babi? Jo, já se těším. Mě neser. Ne, takovýho koníčka jsem tě měla koupit. Bejva bych ušetřila. Jo, dík. No, to bych ušetřila, viď? To asi jo. Kdybych tě koupila koníčka. Ne, bába by to dělala po mělu 70 let. Jsi ještě mladá. Jo, jsem ještě mladá. In my body, I have a master. I bow down when she comes around. In my body, I'm a disaster. I break down when you shake the ground. Every time I stand to leave my cage, in my broken body I stay. I wanna love like a man. I'll build you. I fight fire with the snow. My hell is cold. In my body, I have a soft light burning low, too hot to hold. I've become the only thing I hate. Leave this broken body today. I wanna love like a man. I'll build you a home. Ty máš pocity z Vilíka? Jo. A ty mami? Jak se mezi ně vidím, co, že se bude to. No já jsem myslím, no, ale teď, teď tam běhali. Co? Teď tam běhali, teď ho tam proháněli. Právě, že, hned vylez a i do toho šel bez spolu. No, on bude asi společenský. No to nevím. Ale musíš s ním mluvit, musíš ho vždycky pohledat. Ježiš, ale snad tam nepřijdu jako čau Veliko, jak se máš? No to víš, že jo. Tak ve škole zase to no. Ale já to kvůli tobě dám. No. No jo, no.